Učin kojící. Skákal pes. Skákal pes, holky, takový velký slečny. Já myslím, že to bude nějaká Lady Gaga nebo něco, nebo Billie Eilish a oni skákal pes, jo. No tak jo, kdo chce mikrofon? Helena. Ne. Helena. Jo. 3, 2, 1. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel stále, řekl bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. Super. No tak jo, já to beru teda, kostýmy, ale dekorace na vašich tvářích krásná. Pojďte si, děvčata, pro dárky, máme stále... Holky dostanou dárky dole. Aha, fakt jo. Dobře, tak je to takhle prý domluveno, to jsem nevěděl. Děvčata, děkuju moc, říkali jste truhlářská. Pozdravujte a ahoj, hezký Vánoce. Děkujeme moc krát. Super, no tak jo. A posuneme se o krůček dál.